Litomyšl Japonsku. To je charitativní akce pro obyvatele oblasti Tohoku na severovýchodě Japonska, postižené 11. března tohoto roku katastrofálním zemětřesením a následnými vlnami tsunami. 13. května večer začal v Litomyšli dvoudenní kulturní program přednáškou. Předtím bych chtěla poděkovat obyvatelům Česku, protože od 11. 3. jsme dostali hodně vyjádřený účasti nebo finanční podporu nebo pomoc. Nejenom z české vlády, ale také obyvatelům České republice. Děkujeme moc krát. Přednáška se nevěnovala jen velkému zemětřesení před dvěma měsíci, ale také jiným v historii. Až dosud bylo největším zemětřesením v Japonsku to v roce 1923. Tehdy dosáhly otřesy 7,9 stupňů Richterovy škály. Před dvěma měsíci přístroje zaznamenaly 9 stupňů. Japonsko má rozmístěno více než 180 seismografů s nepřetržitým provozem. Existuje tam služba, která všem rozešle zprávy na mobil, dokonce i s předpovědí. Například, že zemětřesení přijde za 10 vteřin. Dvě vteřiny po začátku zemětřesení jsou data poskytnuta televizím, které okamžitě přeruší program a vysílají potřebné informace. Do 2 minut po zemětřesení oznamuje agentura jeho sílu, do 3 minut oznamuje konkrétní hrozící nebezpečí a do 5 minut jsou k dispozici informace pro postižené oblasti. Děkuji slečně, a teď abych to řekl správně, Mayumoto z japonského velvyslanectví, předám jí květinu a děkujeme za ty informace a zároveň jsem rád, že můžu sdělit, že jsme ve čtvrtek na zastupitelstvu schválili finanční dar japonskému Červenému kříži ve výši 40 000 korun. Druhý den litomyšlského programu pro Japonsko v sobotu 14. května se konalo v prostorách litomyšlského zámku hned několik kulturních akcí s podtitulem Ganbare Nippon, neboli Japonsko drž se. Oficiálně den Ganbare Nippon zahájil starosta města Michal Kortýš a japonské bubny Taiko. Takže vám chtěl všem poděkovat, když jste přišli podpořit Japonce, jejich neštěstí a přeji tento dům, aby dopadly dobře a aby peníze, které se vyberou, šly přímo do Japonska na jejich obnovu. Takže děkuji všem a přeji vám hezké odpoledne. Dostala k bubnování a k účasti v té skupině? Já jsem ji viděla na jeden festival, která byla v Praze a mě zaujalo, tak jsem začala zúčastnit. Jak dlouho už bubnujete? Rok a půl. Je to hodně těžké? Je to těžké, ale zábavné. Jak a proč jste se rozhodla původně organizovat tu sbírku? To vzniklo na základě těch záběrů z televize, kdy to neštěstí proběhlo a na základě toho vlastně, že jsem tam kdysi před těmi 5-6 lety byla a tak nějaký ten vztah k té zemi je. A protože se přiznám, že se bojím velké vody a to tsunami na mě zapůsobilo natolik intenzivně, jsem si říkala, že těm lidem, které to postihlo, by bylo dobré třeba nějakým způsobem pomoct. Jak častá je taková iniciativa nyní v České republice a co si o ní myslíte? Nihon no jishin ni taisuru shiyan no tame ni Cheko no kakkochi de kono youna charity no katsudou ga okonarete imasu. プラハでもチェコフィル、それからプラハ交響楽団による大きなチャリティーコンサートが行われました。いずれも私参加しましたけれども、チェコの人々の日本に対する熱い思い、立ち上がり日本、そういう温かい気持ちを強く感じて非常に感動しました。
Program Dnů pro Japonsko připomínal i něco z tradice prožitkového psaní znaku kaligrafie. Každý si mohl nechat napsat své jméno, nebo si jej sám zkusit podle předlohy napsat. Kaligrafie jako obor zahrnuje jak funkční nápisy a ručně psané dopisy, tak i výtvarné umění, kde už je krása provedení nadřazena čitelnosti textu. Jak se návštěvníci dozvěděli při ukázce rituální lukostřelby kyudo, nejde v ní ani tak o to přesně se trefit, spíše jde o nácvik vnitřního soustředění. Cílem je obsáhnout základních 8 pozic tak, aby lučištník v jakémkoliv prostředí či osobním rozpoložení byl schopen zopakovat po každé stejně. V arkádách zámku byla vystavena ikebana a ošibana, vyrobená místní zahradnickou školou a odborníky z Japonska. Ikebana je aranžování živých květů, nejlépe podle aktuálního ročního období. Například teď na jaře se hodně použily tulipány. Ovšem sami květy nejsou tím hlavním. Důraz se klade na vedení linií dané kompozice. 3 důležité linie symbolizují člověka, zemi a nebe. Druhým zde prezentovaným oborem je ošibana, tvořená ze suchých lisovaných květů. Aranžují se z nich obrazy. Iniciativa města Litomyšl Gambare Nippon, neboli Japonsko vydrž Japonsko, je jedním z úžasných spontánních projevů solidarity, které se objevily všude po České republice i jinde po světě a nějakým způsobem se snaží vrátit Japonsku přízeň, kterou v případě Litomyšle tradičně věnuje tomuto krásnému městu. Japonští turisté sem hrozně rádi jezdí, japonští muzikanti sem hrozně rádi jezdí a všem těmhletěm Litomyšl chce říct, že na ně nezapomněla a že ve chvílích, které jsou pro ně těžké, je s nimi a snaží se je podpořit jak morálně, tak alespoň symbolicky i finančně. K finanční pomoci Japonsku se tentokrát přidal i charitativní veřejný bazar, který si odbil svoji litomyšlskou premiéru. Celá sbírka je zaštítěna česko-japonskou společností, výtěžek zřejmě půjde na konkrétní účel po dojednání s panem Kazutami Ando, nepsaným vyslancem Litomyšle v zemi vycházejícího slunce. Uvažuje se o tom, že by peníze byly použity na vybavení nějaké třídy ve škole nebo ve školce. Tam by pak malá tabulka litomyšlskou iniciativu připomínala. Většina Japonců, kteří tady dnes jsou, jsou ti, kteří v Japonsku, kteří v Čechách dlouhodobě nebo dokonce trvale žijí a chtějí alespoň podle svých omezených možností pomoci svým krajanům na druhé straně euroasijského kontinentu, když nemohou být s nimi v jejich vlasti, když nemohou sami odklízet trosky, když nemohou sami pomáhat třeba ošetřovat zraněné a tak dále. Jak a kdy jste se dozvěděl o tom neštěstí v Japonsku? To je 11. března, ano, hned potom přes internetu. Jaká byla vaše reakce? Máte v té oblasti někoho známého? No, tam na severu ne, ale v Tokio a myslím pracuje u moře, takže museli jsme hned zavolat. Samozřejmě nemohlo jsem dovolat, no nějaké půl hodinky to trvalo, než jsem spojil přes Skype. Takže jsem dozvěděl, že to je v syně v pořádku. Co on sám, váš syn, říkal o tom? Bylo to strašně jako zemětřesený, ještě nikde nezažil, no samozřejmě, že. A je to strašně dlouho, to trvalo to strašně dlouho. Většinou tak zemětřesený 2-3 minuta maximálně a to trvalo to strašně dlouho, 10-20 minut, takže jako člověk už neví, co má dělat. Co jste říkala, když jste se dozvěděla o tom neštěstí v Japonsku? Já jsem ztratila slovo a pořád nevím, jak s tím zpracovat ve mně. Máte tam někoho známého v té oblasti? V tom oblasti naštěstí nemám, ale
Mám rodiče v Tokiu a taky v Tokiu měli zemětřesení a jako psychicky oni dostali takový šok a to mě hrozně líto taky. Mohl byste připomenout ty pocity, jaké jste měl, když jste se dozvěděl poprvé o tom neštěstí a máte třeba v oblasti přímo někoho známého? Dzisiejszą news o hajimete mita no wa Nihon no gokusai hōsou desu. 3月11日の朝7時大使館に出勤する前にテレビを見たらまさにその時に津波が東北地方を襲っている映像を見ました。とっても驚きまして、これは大変な自然災害だなというふうに感じました。東北地方には、私どもの大使館の会員の親族それから私の家内の、親族の方も何人かおられて大変心配しました。幸い命の別条はいずれもありませんでした。ただ家は全壊したりそういった被害は受けました。To jsem strašně ráda, nebo vděčná, že nejenom v Praze, ale i v ostatním městě začíná takové akci pro Japonsko. A já ano, jsem strašně vděčná.